Who Framed Roger Rabbit? Je hra na Amigu, nejen na Amigu. Hrál jsem to už na jiné platformě. Česky to překládám jako kdo zarámoval králíka Rogera. Tak se to určitě překládá správně. Jsem si tím skoro jistý. Je to na dvou disketách. Z roku 1988. Ačkoliv jsem to už hrál na té jiné platformě, tak furt nevím, jak to vypadá. Takže se mi to nevrylo do paměti, kromě toho názvu teda. Já si trošku pošoupnu asi tu kameru, až se mi tady objeví nějaký obraz. Už to chce disketu 2, jo. Tak dobře. Je tam. Měňte disky jenom, když vám to řekne hra. Někdo je mění i předem, jo. Buena Vista Software Presents. Tohle vypadá hezky. Asi si tu kameru budu muset ale posunout ještě, jak tak koukám. Silent Software. Roger Rabbit, no. To už vypadá hůř. Asi ji teda posunu blíž. Ještě. Zase mi zmizel obraz. Ježíš, jak to, že to chce jedničku? Vždyť jsem nic neudělal. Protože takhle, jako je ta modrá obrazovka, tak tak velký ten obraz určitě nebude. Teď zrovna je. Ale to je nějaký intro. Mimino s doutníkem. Takže pouští se nějaký intro. Mimino s jedním zubem a s doutníkem. Je pravděpodobně v nějakém klubu. Ale musí si pospíšit, někoho hledám. Roger to tady doufám nepodělá. Disk 2. Ti nevím. Dal jsem ho tam, dal jsem ho tam. Tak uvidíme. Tak já si tu kameru naladím, až když budu ve hře už. Ježkovej sraky, diskotéka. Disk jedna je tam. To už začíná, já jsem ještě nezmáčkl nic. Nebo to je furt intro. Já hraju? Au? Tak tohle jsem nehrál nikdy. Jedu. Musím ho předjet. Au? Tak to... No to jak jsem to měl jako přes volej? No ne. Tak jak jsem to měl přejet? No, sud jsem dostal nebo co? Tak to rozjedu. Jo, já můžu skákat. Aha. Oni mě chtějí předjíždět? Jakože mi to jede tak pomalu? Au, do autobusu. No dolů. Tak. Že mě chce předjíždět, to je mně jedno. To ať si dělá. Asi přeskočím. Dole, podle toho ukazatelu jsem napřed. Vždyť už jsem skákal. Ne. To pomalu reaguje, já tady mačkám. No držím dolů. Konečně. Teď musím být rychlej. Zase jsem skákal. To z toho se prostě nedá uhnout. No, takže ta modrá čára je tam, kam jsem dojel. Asi. A ty sudy je, kolikrát se připojím. No a co tady s tím mám dělat? Dolů nemůžu. Můžu vyskočit na místě, no to je mi platný. Až doskáču. Tak se rozjedu a skočím.
Ne, já se musím rozjet doprava asi. Se sám nerozjedu. Aha. No, tak jsem ho chtěl zablokovat, no, ale to nevyšlo. Víš co? Nevidíte, že jedu já. A on zastaví. Teď nedávám do strany. Ono, když dám doleva, tak on se rozjede. No, konečně, už jsem zase na své cestě. Proč se bojím toho auta za sebou, sakra? No. Já tam nedojedu do toho paint clubu. Plácne mě to přímo před auto. Jeď, proboha. Jsem se nechal předjet, no. Neskákat. Neskákat, když nechci skákat. Já tam nedojedu. Já už to vidím. Poslední soud. A navíc mě předjel. Bych chtěl... No vlastně. On si může jezdit klidně přes volej, já ne. To už je po mně. Uláky rychlý, ne? Tak tohle jsem teda nehrál nikdy nikde. Nebo o tom aspoň nevím. Ale takhle ta hra asi vypadat nebude. Tam musí někam dojet a tam se teprve bude normálně hrát. Prohrál jsem, nevěřím tomu. Já tomu nevěřím. Yes. To bude tohle, jo. Připojit se a hrát znova. No tak tohle ale mohli vyřešit na jedné disketě, ne? Abych to tady přihazoval furt jak šašpulín. Já nechci tohle mimino. Vyhoďte ho. Přeskočit. No, jde to. To se nahrávalo mimino. Kvůli tomu přihazuju diskety. Takže teďka musím dávat nějaký větší pozor. Disky 1. Díl měním diskety, než hraju. Já chci vidět tu hru, kterou jsem hrál jinde. Tam nebyly tyhle auta. Tak. Bych to mohl trošku porovnat a vzpomenout si. Takže jedu. Jedu. Když tam co bude, tak skočím. Cítím, mi to jde. Nahoru. Tak jsem opravdu měl skočit. A jak to, že mám hned to jednou se rozpadnu? Jako když vlezu do vole, tak je hned po mně. A jinak můžu bourat kolikrát chci. Teď bude vole. Určitě jo. Takže jenom bacha na vole a naproti jedoucí auta. Který budou teda horší než volej. Jsem nestihl vůbec nic a když už jsem viděl, že je po mně, tak už jsem to ani nestíhal. Tak to byl zázrak. To jsem mačkal, ale brzo. No a co teď? Jsem vlez do voleje. A co mě udělat moji taktiku? Rozjet se a hned skočit. Ježíš, oni mě připojili sem, takhle blbě. No, ale jde to. Dobře, dolů, tak a jedem. Už je zase za mnou. No, tak mě předjel. No, přeskočím. Už na to nemá. Chtěl zase bacha na volej. Přeskočíme. Chtěl třeba prohlídnout ty baráky, ale nemůžu spustit oči z té silnice. Tam vybavne nějaký auto v protisměru a to bude konec. No já už jsem skoro na konci. Takže to bude konec. Ale jiný. Ten, který chci. No tak teď už mě nemůže nic ohrozit.
Tam. Ježiši. Tak, tohle si nějaká... Disk 1. In unit 0. To tam psalo. Předtím taky. Nevidím to náhodou prvně. In any drive. Aha. No, si to ještě vymýšlí, do jakého driveu to chce, tu disketu. Ne, tam ne. Tak co? Bude to už normální plošinovka, nebo co? Ne. Simulátor měnění disket. Já nevím, proč si to z té jedné diskety nenahraje všechno, co potřebuje. A potom si zbytek nenahraje z té druhé. A potom nehraju. Už to furt jsem tam. To je zajímavé. Nehraju už. Zdá, že už hraju. Já už hraju. Že by mi někdo řekl, co mám dělat. Tam běhám kolem stolu. Mám se srazit s tím tučňákem, nebo co? Nesebral jsem nějaký papír, nebo něco? Asi prohrát. Jo, něco seberu. Ježíš, proč mě chytá vyhazováč? Já jsem to sebral ze stolu. Mě vyhodili k popelnici. Špatně. Dali mi sud. Tak počkat. Já mám asi sebrat ty flašky. To pití. Tak, vzal jsem pití. Zase blbě. Teď co po mně chcete? Oni mi to asi, to mimino mi to asi říkalo, že jo? Já jsem ho ignoroval. On tam rozdával ty to prostírání. Já jsem sebral teďka. A proč se z toho zvencne? Jsem sebral ten kelímek, nebo flašku, nebo sklenici, nebo co to bylo. To jsem chytil turbo. No a pak sebou klácne. Tučňák. Prostřel. Tamhle nahoře není prostřeno. Tučňáku, tady si zapomněl prostřít. Mu to vyberu. Tak. Mu to budu sbírat všechno, co on tam dává. Tak co to je? Sbírám ty... Mám asi vyzbírat všechny ty... Prostírání. No teď už nic nezbírám. No už je po mně. Ale tamhle jeden stůl jsem vyčistil. Mám vyčistit všechny stoly. Proč? Čekal spíš v obráceně. Zase jsem skončil v popelnicích. No, to jsem asi skončil úplně. Musím se dostat do Gag Factory rychle. Takže já pokračuju. Jsem tady dělal jenom nějaký voloviny. Jen tak. Sbíral jsem věci ze stolu a pak jsem se z toho zcvoknul. A skončil v popelnicích. A jdu dál. Takovou hru si teda nepamatuju.
Ale oni občas ty hry jsou úplně o něčem jiným. I když se jmenují stejně, tak na jiný platformě můžou být úplně jiný. A já jsem si ještě nenaladil tu kameru, pořád to mám naladěný tady na ten loading. Protože během té hry nestíhám vůbec koukat, co se děje. No, mám poslední sud. Takže teďka zase pojedu. Aha, zase jedeme. To s posledním sudem asi nedám. Kameru si taky nenaladím, protože není čas a navíc je tam bílý pozadí. Takže ji mám vlastně dobře. On mě tlačí. Já nemám šanci mu ujet. No, on mi ujede a teďka ho dojedu já. Musím ho přeskočit. Že dostane strach, jak je první. Teďka teprve vedu. No, jsem ještě nedoskákal. Počkat, takže musím doprava a skočit. Jedu a teď můžu jet. Uf, a můžu skákat, i když nedoskáču. Teď jsem doskákal. No, teď jsem teprve v půlce. Ne? Já tam nedojedu. Sud mi daj. Skoky jako blázen. Zase do mě ťuká zezadu, ale to není on, to je nikdo jiný. Co když já takhle vyskočím, nechám ho projet? Že by sejmul třeba všechny ty auta, co tam pojedou. To by mě mohlo vlastně ochránit, že tam nepošlou žádný auto v protisměru. No, se nedá zareagovat. Ani uhnout nahoru, nebo vyskočit nic. Já myslím, že jsem mačkal skákání včas. Ne, to je konec. Měl jsem skočit radši dřív, to má dost velký skok, už jsem tam skoro byl. Já se mění 10krát diskety a pak mi mimino řekne game over. To ne. Tam jsou jenom ty dvě města, do kterých mám dojet. Pak se určitě objeví ale další. Chceš hrát znova. To není jako připojí se. Ale hrát znova. Když řeknu, že ne, tak se mi to vypne, nebo co? Chci hrát znova. Chci dojet do druhého města. Teď už vím, co se má dělat. No, jako... Na té silnici to vím. Sice nevím, jak se to má tak jako rychle... zareagovat, když jede proti mně v protisměru auto. Kde jsi byl? Koukali pro... Hledali tě? Myslím si, Marvin, vlastník Toontownu, slíbil dát Toontown to Toonům. Takže... Nevíme, kousky papíru... Jo, aha! Použili neviditelný ingoust. Musí si pospíšit. Tak proto tam sbírám ty papíry, protože oni tam něco mají napsaného neviditelným ingoustem. A já musím sebrat všechny papíry, co tam jsou. A já myslel, že je to prostírání. Ale teď ty tučňáci tam nosejí nový. A to si mám možná pamatovat a mám vyzbírat jenom ty všechny starý. To je blbost. No každopádně musím se sbírat všechny papíry. Ale nejdřív tam musím dojet. A už jsem zase tady. Tahle ta cesta by měla být teoreticky jednodušší, když je to... ta první cesta. Co kdybych mu jel takhle na tom, na kapotě? Že já tam musím dojet první cesta. Třeba stačí jenom o kousíček. Oni si klidně jednou přes volej, nic jim to nedělá.
Kdybych jel tak jako... Kdybych se zpomalil, aby to auto přijelo. A jel mu jenom tak před čumákem. Mi to stejně nepomůže. A když tak to pak někdy zkusím. Kdyby to náhodou opravdu nešlo. Jakože to opravdu nejde. Zase jsem měl skočit dřív. To vypadá, že já můžu nabourat kolikrát chci, ale jakmile vjedu na volej, tak je konec. Když nabourám, tak mě to jenom zastaví. No, oni jedou stejně pomalu. Je to v pohodě. Takže to by mi vlastně vůbec nemělo vadit, tady to bourání. Jenom ty voleje. A ty voleje jsou přece jednoduchý. Ty v pohodě přeskočím. Jsem na to přišel, tady nemusím ani nic řešit. Nabourám, přeskočím a jedu dál. To je celý vyřešení situace. Ještě nějaký volej tady bude, doufám, že už ne, už je tady cíl skoro, no, tak ještě jeden. Ale teď už tady bude cíl. Protože já nedojedu úplně na konec, jo, tam ještě zbývá taková mezera, ale už je tady konec. Tak teďka ještě diskotéka. Teďka běhání kolem stolu. A kolem stolu seberu všechny papíry. Disk 1, disk 2. Možná, kdybych nastavil ty jamize větší paměť, tak by to tolikrát neměnilo diskety, ale to by mohlo dělat taky problémy. A navíc je to stará hra. Tam předpokládám, že to víc paměti nevyřeší. Tady všechno vyzbírám, tady všechno vyzbírám, tady vyzbírám. Jak to, že běhám zase jako pako, už se nemůžu hýbat, to už je konečná. Takže vlevo, nahoře, vpravo, dole. A proč mi to, co se stalo, nevím. Tak hezky mi to šlo. Nebo jestli nesmím sbírat ty papíry, dokud jsou tam ty tučňáci. Nebo nesmím sebrat ten hrnek. To bude asi ono. Bude asi taky blbost. Uvidíme. Jsem sebral všechno. Ne, no jo, já seberu hrnek. Ona si vychlastá kafe a stvokne se z toho. Jsem chtěl sebrat ten papír. No dobře, takže už víme, že hrnky ne. To je sice pěkný a teďka už vůbec nevím, co jsem kde sebral a nesebral. Ty tučňáci tam nedělají pořádnou práci, mají sbírat hrnky. Ještě mě nehodili do popelnice. Tak, tady jsem sebral všechno. Tak, dobrý. Nahoře jsem taky sebral všechno. Tady už taky, myslím. No, to jsem přesně čekal, že ta gorila mě tam čapne. A teď už by měl... Levej spodní a spodní, ještě nemám úplně jistý. Tenhle, spodní. Ježíši, gorila! Ty dva spodní ještě. A nebo je to úplně jedno a můžu tam sbírat do Aleluja. Ježíši, začínám nemít rád gorily.
Именно мне замена. Gorila jde. Já jdu dolů. Tady to vyzbírám. Vyzbíral jsem to. Jak to? Vždyť mě ani gorila nechytla. A ho rovnou mě hodí do popelnic. No. Pak, co to mělo znamenat? Tak hezky mi to šlo. Už jenom jeden stůl vlevo dole. Ono to zřejmě nemá vůbec žádný význam. To teda nevím. Jak to? Hlavně, že mi tady opakuje, že tomu nevěří, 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 ale aby mi řekl proč. No a tomu taky nevěřím, tak hezky mi to šlo a mám to rád znova. Mimino mi to vysvětlí. A to na nějakém papíru, jak mám sebrat všechny. To chápu. Nezbyl. Judge Doom. Může najít. Závěť. Musíš ji najít. Nevíme, který kus papíru to je, protože je neviditelný inkoust. Seber je všechny. Jak je můžu sebrat všechny, když ty tučňáci je tam doplňujou pořád? Tak jsem myslel, že mám sebrat všechny ty, co tam na začátku byly. Jenže pak mě někdo jen tak hodil do popelnic. A bylo. Byla určitě ta gorila zase. Ale minule jsem to teda splnil, když jsem jel dál. Ale to jsem to taky nesplnil. Tak já nevím, co jsem vyvedl. Jsem to sice nenašel. Nevím. Teď vyskočím, jeď si, prosím tě, já tě stejně doženu. Takhle jenom trošku přidám. Takže takhle, když pojedu až do konce. Můžu do něj ťukat já. Ještě to bude, když pojedeme stejnou rychlostí. Tak. Tak nemusím vůbec nic dělat a můžu se teď... Aha. Ne, tak nic, no. No ale počkat. Můžu za ním takhle jet. Tak. A tohle si budu přeskakovat. Tak. Hra na jedno tlačítko. Klídku, nebude do mě nic pourat, musím skákat dřív, ono je to hrozně rozlezlý ten volej. A až ke konci teprve ho přeskočím a přidám. Ne, až ke konci říkám. Ale dobře, tak se tady popasuju s těma bouračkama. Au, se asi nepopasuju. Že bych skočil přímo do voleje. Tak to byla, to byl teda podvod. To je jasný. Tři voleje všude. Tak to těch papírů moc nepozbírám takhle, když mám málo sudů. Nebo to mám pozbírat všechny ty papíry, aniž by je stihli ty tučňáci doplnit, to je přece nemožný. Ne? Tak mi to auto pomohlo. Jsem vepředu, za chvíli tam budu. Ještě tady něco přeskočím. Tak. Jsem tam, no. Tak teďka se si tady poměníme diskety. Ale teda nevím. Sebrat všechny papíry a nesebrat kafe. Aby to tam nestihli doplnit, to je blbost.
A sbírat je tak dlouho, až to bude v pohodě. To je taky blbost, když jsem tam běhal dokola a on to za mnou hned sázel. Já jsem to sbíral. A to by vypadalo, že je nekonečný. A čím je to vlastně tady limitovaný, když já nebudu nic sbírat? Tak se z toho nestvuknu, když neseberu to kafe. No, oni to tam dávají, ono tam na začátku nic nebylo. Takže možná jenom to tady mám sbírat tak dlouho, dokud nebude konec jednou. Tamhle to můžu beztrestně sebrat, protože tady mě nic nehrozí. Budu sbírat jenom ty bezpečný, kde jsem. Takhle. Tak. Tak. Tak to můžu asi všechno. Zase dám všechno. A tím se mi to daří. Bírám si. Jsem v klídku. Tak. Třeba jim dojdou jednou. Už tam dávají kafe. To už se mi nelíbí. Přijde opice, že jo? Že tam ta opice nechodí teďka. No takhle tady budu roky. Tam nadspali ty kafata všude. No opravdu, že ho tamhle dole není ještě. Si to bezpečně vyžeru. No teď jsou kafe všude. Tam doplň a budu chodit k jinému stolu. Tak. Všechno vyzbíráme. Zase všechno. Tak na co bych chodil jinam? No, tak mi tam dal kafe, to je blbý. To půjdu jinam třeba sem. No, to se mi zdá, že je nekonečný. V opice. Rychle pryč od tady toho kraje. Se už to tam začala střežit. Že dolů radši nechci. Tak nikdo nedoplňuje papír. Ale tamhle stůl, kde můžu sebrat všechno. Tam, co jsem nechtěl, to je ovládání taky. No, skončím mezi popelnicema. Ale dlouho jsem tam krát papíry, můžu si odevřít papírnictví. A co? Proč? Já tomu nerozumím. To, že jsem se předtím dostal dál. Chceš hrát znova? Nechci. No. Aha. Mám tam jedničku a co? A nic. To je všechno. Aha. No, tak to je opravdu chytrá volba, k čemu to je. Asi když to spustím z workbenche, tak abych se do něj vrátil, ale to... Tohle jako kurzor, jo. No to je blbý. Já jsem se chtěl dostat do toho druhého města, ale když tam sbírám papíry. Nekonečně dlouho o ničem. Pak mě to vykopne. Samo. Nevím proč. Ještě jednou to zkusím, ale musím to znova spustit. Počkat. Já tam nastavím aspoň nějakou 12-stovku, teď jsem to hrál na 500. Ta má víc paměti. To stejně nepomůže, ale kdyby náhodou, tak uvidíme.
že by se třeba nemuseli měnit ty diskety tak často. Co to je? Z-Disk 2. Co to je za barvy? Dobře. Jo. Tohle tam předtím bylo. Asi jo. To nejde odmáčknout, tam musím čekat. Musím čekat na mimino. A kdyby se mezi těma stolama aspoň pohybovalo normálně doleva, doprava, nahoru, dolů. Ale on je to nějak úplně divně. Nějak jako izometricky trošku. No dobře, ale... Hrajem. Máš Enter a ono to reaguje. Je to normální. Disketovku změnit, jo, disketu. Já to vím. No tak mi to napište. Čekám na to. Dělá to něco. Ono to snad nepůjde, ne? Ono to nic nedělá. Nepauznul jsem to tím Enterem. Já si to nezahraju. Vždyť to na 1200 musí tak jít. Asi ne. Dobře, uděláme taktiku. Když to nejde na lepším, tak to půjde ještě na lepším. Takže dáme tam... Nic mě nenapadá. Dáme lepší emulaci. Přesnější. Jestli to něco vyvede. No to teda urychlím. Disk 2. A zmáčknu F10. F11. To urychlím. Tak, tady zmáčknu Enter. F11. A sekne se to na tom samém místě a konec. No takže na 1200 to asi nejede. Takže musím to vrátit na 5 kuli. Ale nastavím jí víc paměti. Uvidíme. 1 MB bude stačit. Jestli to něco bude mít nějaký vliv. Tak a teď to urychlím taky. Když se teda podívám, jak to chce tu první disketu, to je zajímavý. Když to chce tak nějak jako normálně. To je zajímavý. Tady to chce takhle hezky. Urychlíme. Enter. Urychlíme. A funguje to. Jo, ono se to seklo na tom místě, kde to chce změnit disketu. Ale tady to napíše a tam to nenapsalo. Tam byla černá obrazovka. Tak mimino, keci. Disk 2. Urychlíme. Disk 1. Urychlíme. Hraju. Tak. To bude dělat akorát nějaký chyby, když to má paměť. Ale znamenalo, když budu běhat kolem toho horního stolu třeba pořád dokola a nic nebudu dělat, tak to skončí někdy nebo to neskončí nebo co? No, jsem v půlce. Jsem nedostal sud.
Podle mě jsem to ani předtím neudělal, že jsem to nezvládl. Ale dostal jsem sud a protože jsem ještě měl místo na další sudy, tak jsem šel dál. Ale teďka jsem už měl jenom poslední život, takže mě to rovnou ukončilo. No, tohle to je pěkný. No, to má nějaký zpoždění, se mi zdá. Rozjede se to auto? Nerozjede. Tak dobrý, protože já teďka tam doskáču a rovnou se zabiju. No, to se nedalo už udělat. Jsou takový slepý místa. Kde mám smůlu? Ten volej, já vím, že tady ještě bude. On je tam sice náhodně, takže tam nebyl. No, tak disk 2. Urychlit. Cože? Ježíš, zase to chce nějaký heslo. Disk 1. Urychlit. Disk 2. To už bude hra. Nebude. Disk 1. No prčit, jsem sebral kafe. To už je závěrečná animace. Takže bych zkusil mojí taktiku, jakou jsem měl původně. No, teď třeba... Teď jsem dal nahoru, že pravej stůl je vyčištěný. Od pravýho nahoře je taky vyčištěný. Jsou tam nový papíry. To je blbost, takhle se to podle mě dělat nemá. Takže 3 už mám vyčištěný stoly. Pičák, počkej, chci tamhle do levýho, dolního. Tady. Tak, 4 stoly mám vyčištěný. Bývá prostřední, vrchní a ten vpravo dole. Tak zbývá prostřední a vpravo dole. Vyhoďte to kafe. No, tak. Tak a zbývá vpravo dole, ale tam chodí opice. Tady s tím ovládáním to. Teď. Tak a mám to. A není konec, no, takže nevím. Takže to tady musím sbírat do nekonečna. Dokud to nenajdu asi. Tam dávají asi znova ty. No, nemám tady něco ještě jiného udělat? S tím to nějak zapálit? Jít někam ještě nahoru? Nebo odejít úplně pryč? Ne, tady mě akorát chytí opice. To dělám něco blbě, to přece tady nemůžu půl hodiny takhle sbírat, jenom papíry furt dokola. Proč jsem utek před opicí? Teď mě se hodí do popelnic. Nevím proč, protože na mě nikdo nešáh. Ale mám ještě životy. Tak jedu dál. To je možná součást hry. Musím to tady sbírat. Ale stejně to nejde vyhrát. Pak mě stejně hodí do popelnic. Stejně ztratím život. To je blbost nějaká. A pak pokračuju dál. Ale asi jo, protože
Kdybych to tady našel, tu závěť, tak bych přece už nešel do té továrny. Už by nemělo smysl. Ale že za to ztratím život, to je divný. No. To by mělo být nějak jinak. Život ztratím, když mě chytí v opice, hodí mě do popelnic. To chápu. A když to tam teda nenajdu, tak bych měl jít normálně do další továrny a ne ztrácet život. Urychlíme. No, teďka teda jedu, mám dva životy, no to nevím. Když se mi to povede jako předtím, tak to bude dobrý. Co bych udělal moji taktiku? Takhle. Nevím, jestli mi to pomůže, ale uvidíme. Před koncem bych ho předjel. Já ani nemůžu prohlídnout ty baráky. Za prvý je to hrozně cukatý. Za druhý musím sledovat volivý skvrny, nebo co to je. Jsou smrtelný. Mám normálně vohnutý pneumatiky, jak jdu rychle. Hlavně tu přední. Dlouho žádnej volej nebyl. To mě začíná znervozňovat, protože pak nebudu mít ten postřeh. Já jdu teda pomalejš, než jsem jezdil předtím. Asi. Protože já můžu přidat. Ale to bych do něj ťuknul a jel bych zase pomalu. Ještě víc. Ale celkově to na tu rychlost asi nemá úplně extra vliv. Ten postup. Za chvíli budu muset přidat. A předjedu. Takže já nejdřív přibrzdím, aby on trošku odjel a pak abych mohl se rozjet a přeskočit. Takže to asi udělám teďka. No ještě ne, ještě chvíli. A proč má na dveřích hodiny, to teda nevím. No, teď jsem se zrovna rozhodl, že ho přeskočím a on tam byl volej. Tak. A teďka už jedu do cílové rovinky. No a vypadá to, že ten postup těch aut dole je stejně rychlej, jako byl, když jsem jel normálně pomalinku za ním. Tohle nevadilo ničemu, on mě naštěstí nepředjede. Tak a teď jsme někde v novém prostředí, teď se tady bude dělat něco nového, ale mimo mi neřeklo, co tady mám dělat. Nějaká továrna. Jessica je uvnitř továrny, pokud bych byl tebou, pospíšil bych si, nemyslím si, že má moc času. Ne, ká Jessica, co jí tam zase dělá? A hlavně, co já mám dělat? Bílá obrazovka. To něco se děje. Whisky jedna. Mám asi poslední život, jo, nebo dva. To toho moc nevyzkouším asi. Je? Lušinovka. Dělá. Volej! Zase volej! Volej zdarma. Ježiši Maria, jsem měl nějakou schopnost, že když dám nahoru, tak se rozjedu proti zdi, nebo co? Ale tady už to nefunguje. Nemůžu skočit tady na to. Musím k tomu volej, to se mi teda nechce. No tamhle ona je pověšená. A já jsem dole v té mapě. Jsem nahoru. Tady je výtah. Jo, já se koukám jako tam. Hele. Ne, musím pořád nahoru. Tak já chci výtahem ještě. Jeď. Nastup. Už nejede dál, nebo co?
Proč ne? Můžu to přeskočit? Nemůžu, tam se nemůžu. Narvu hlavu do zdi. Počkat, takhle. Jak jsem tam sakra skočil? Proč mě to vyplivlo tady, kde se nedá nic dělat? Au. Já mám dojít na té mapě asi nahoru. Tamhle něco se brousí z levé strany dole zeleného. Ale nikam to postupuje to. On mi to zabije. No. Já nemůžu nastoupit do vlaku, taky ne, ale do autobusu taky ne, tak do výtahu. Proč můžu jít sem, když tady nejde nic dělat? Jít nahoru. Koukám dopředu teďka. Teď koukám nahoru. Můžu hodit tenisák, který mi praští do hlavy. Držím nahoru a zmáčknu. To je nějaká voda se tam... Ona se utopí. Můžu takhle skočit šikmo. Šel bych takhle po to. Nevím. Nevím, nevím, nevím. Proč to? Ještě takhle šikmý. A jak já jsem tam nalez, to teda opravdu nechal. A proč to hlavně nejde jet dál? Tady to jede se dolů. Bych chápal, to musí tě. Co tam vyjíždí? Nějaký hasící auto nebo co? Tady zabiju. Řekněte mi, jak se tam leze. A ono se tam třeba neleze a ta hra mi to neřekne. Kdybych stál jako pod tím a kdybych musel zmáčknout zrovna, když je ten výtah tady. Bych se dávno stokrát trefil. A ono mě to vyvezlo sem a tady mě to vyhodilo, tak možná. Se tady musí udělat něco jiného. Jak jsem hodil ten tenisák, jak to, že už ho nemůžu hodit, proč jsem ho mohl hodit? Jsem držel nahoru a zmač. Co je se tohle? Já jsem něco vzal? Jak je to možný? Kladivo. No ale to mi je na nic. Čemu mi to tady dávají? No, už to nemám. Jo, já si můžu brát z těch beden různé věci. Je, já jsem se přisál nahoru. Stačí dát nahoru a vemu z té bedny něco. No, do výtahu chci. Ne. Tak z jiný bedny, tady z té. Co jsem si vzal z té bedny, co to je? Díru jsem mohl vykopat, aha. Aha. Tady si vemu co? Ožehlo mi to hlavu. Ten kanál. No, proto mě to takhle rozjede. Já jsem si z toho něco vzal, nějaký skate nebo co, a poslalo mě to do zdi. No a tady. No já jsem dal nahoru. A tady mě to neveme, jasně. Takže tady mám tuhle pěsťovku. Tady mám ten tenisák, že jo? No. To je všechno, co mi dělá na schvály. Tady. Tady asi nic. Tady jsou magnety. Tohle mi asi taky nic nedá. Tady jsem vyrobil díru.
uscito 6 mulo. Ne, no ale já jsem stejně nezjistil, co mám dělat. Můžu vyvrtat díru pod sebou. Jít tam do další místnosti a vyvrtat díru a byl bych za tím volejem. Ježíši Maria. Ještě jednou. Teď už vím, co mám dělat. Zrychlíme to, já jsem tam nedal asi jedničku. To sice mačkal asi blbě, tak mimino přetočíme. Disk 2, F11, disk 1. Tak. Takže necháme ho předjet, udělám moji taktiku. Tak. No a teď je odpočinek, takže sbírat papíry tak dlouho, dokud mě nehodí do popelnic. Divný, ale podle mě to tak má být. A potom to druhý už je zajímavější. Tam si vyříznu díru. Jsem nevěděl, že sbírám ty věci z těch, když dám nahoru, tak on se jako podívá dopředu. A veme z těch krabic nějakou věc. A většinou mu dá přes držku ta věc. Ale to vrtání díry, tím bych se mohl dostat právě dál. Což mě teda zajímá. Už jsem myslel, že nebudu vědět co a jak. Ale měl jsem ještě jeden život a ono mě to zabilo a nedalo mi to další pokus. Takže to jsou asi moje pokusy nějak, ale když umře ta ženská, nevím, co jí udělali, asi k tomu jenom dojela ta voda. Tak je prostě konec celé hry. No ale tohle moc zábavný není, hlavně to nejde nějak jako vyřešit. Já bych čekal, že člověk se to tady naučí a potom pojede teda rychle a všechno přeskáče, ale to neudělá, protože ty voleje by ještě jakž takž dal, ale když v protisměru jede auto, tak tam se nedá zareagovat. Možná by se dalo zareagovat na reálný Amize, nebo kdybych to hrál ve full screenu. Protože tady to má trošku lagy. Ale i tak je to jenom v okamžik, když to auto jede přímo proti. Tak nevím, kolikrát jsem to zmáčknul, podle mě úplně včas. Ne, dopředu už. A možná, že jsem i trošku skočil. Mačkal jsem. Ale zkrátka to nepřeskočilo to auto a stejně jsem naboural. Takhle před cílem jsem. No tohle, to je škoda. Takže disk 2. Disk 1. Evidentně ta paměť nepomohla. Že on mi tam může hodit kafe, to je právě nebezpečný. Když mi tam hodí kafe, tak život v háji. Zase, že oni to tam nehážou. Ježíš, teď mi ho tam hodil rovnou pod ruku, proč já to takhle mrvím. Ale ono je to jedno vlastně, když ta ženská umře, tak stejně jak jsem říkal, ztratím všechny životy, takže to je jedno, že tam přijdu s posledním třeba. No. To je hodně dlouhá smrtící animace, ale já jsem vlastně nepřišel o život, já jsem se tady jenom vyšťavil. Ježiši, já to sbírám znova. Zase se vyšťavím. Ale to mi nepřidá ten sud. To jenom když mě chytí ta gorila a hodí mě do popelnic. Tohle to nevím, jako čemu mi to vadí vlastně. Leda, že by to zdržovalo.
kafe jste tam nastražili, já to moc dobře vidím. Koupit si radši chodit nebudu. Jestli je to jedno, tak je zbytečný riskovat. Vždycky si beru ten protilehlej papír jenom. No, tak jsem u opice. Byla sice na druhé straně, ale že to bylo bezpečný. No, bych tam radši nechodil. Ne, to jsem nechtěl, to jak proběhlo. No teď bych chtěl k tomu spodnímu stolku. No teď já, když jdu nahoru, tak jdu sem, když jdu dolů. No tak to prolezlo až sem. V oba dva stoly. No. Měl se vyhoděj. Ztratím život. A jdu dál. Divný. Mimino. Mě pošle do továrny. Tak co, jsem tam už ještě, nebo ještě chtějí měnit? Nechtějí. Takže jedeme. Zase moje taktika. Sakra, mi to nevyšlo. Jsem se nestihl naštelovat s tou rychlostí. Když jsem skákal, to bylo vidět, že to auto už začalo skákat a najednou mě přisál ten volej. Zase dva životy. Já jsem to mohl obět orem tentokrát, tam bylo místo. Tak, a teda pojedu. Já použiju moji taktiku. To už jsem myslel, že mě sejme. No, tak je nebezpečný, když on mě podjede a pak mě vysadí někde, já mu pojedu na střeše a vysadí mě do nějakého dalšího voleje. Doufám, že tam dojedu do té továrny. To chci ještě vyzkoušet. Dva voleje najednou jsem přeskočil. Jsem jel nějak hrozně rychle tentokrát. A teď jsem se zpomalil a zrychlit už to nejde. Nezrychluje mě to skákání náhodou. Takhle to rozjedu. Víc už to nejde. Radši nebudu skákat na blind, nebo skočím přímo do voleje. Řekl bych, že by mě to zrychlilo. To asi jak jsem skočil na to auto, tak o něj jsem se nějak rozjel. No a teďka už by mohl být cíl. Už jsem skoro na konci. Ježíš, tady budu jezdit samý auta a bourat do mě. Mě ještě předjede to černý auto a to bude taky konec hry určitě. To je ten, co chce ukrást to město. Tak, takže teďka můžu vyzkoušet moji taktiku. Teď zjistím, že se tam neprovrtám, že mi to vůbec nepomohlo. No, mimino má informace. Nevím, kde je vzalo. Tak, tento bude ještě disketu. Myslím, že jo. Takže já to zrychlím. Tak. A teď už se bude hrát. Vyjedu výtahem nahoru, vemu si pilu, nebo co to je, vyříznu díru v další obrazovce. Tak. Zajímavý. Konečně. Tak, vemu si pilu. Ne, to jsou prostě, vemu si díru. Položím ji sem.
Tak. Jsem tady. Jsem přesně chtěl. Co je tady? Tohleto. Jaký malování. Co? Házím nějaký obrázek. Aha. Zneviditelněný. To nechci. Ale možná chci tady nějaký... A nebo takhle zboxuju. Mě zmasakroval. Masakra. Aha, zase znovu. Ale to bude blbý teda. Já jsem nečekal, že tam budou nepřátelé. Jenom logický hádanky. No, ta díra už tady je, aha. A já ji nechci teďka. Teď se propadnu někam, kam nechci. Tam můžu hodit. Ježíši Maria, jsem to tam vykyt. Co teď? To nepřešel. Kde jsem? Jsem se přilepil. No, takže tohle je lepidlo. Dobře. Počkat, nemůžu si tady něco vzít. Můžu. Šlupka od banánu. Namel si. Deparchant. Já už to nemám. Teď je omráčený a mohl bych možná projít. No ale teda, to moc dlouho omráčený není. A co je tady? No to mi zase bouchne hlava. Co mi chechtá? Tak já se natáhnu o tu šlupku taky, to jsem nečekal. No a to je konec. A to, když si tam ty šlupky takhle nahážu, tak to už je o ničem. To už nejde o tom se jich zbavit. Když on na ně nešlápnul, to jsem si myslel, že si namele. Zůstane tam bezvědomí. No tak tohle šlo udělat buď tak, že ho takhle praštím a rychle to proběhnu. Nebo proskočím, že můžu skákat vlastně. No, to se mohu udělat. No ty šlupky bych mohl taky přeskočit. No a nebo... si vzít tu neviditelnost a projít, co jsem neviditelný. Možná šlo, nevím. No takže to je všechno. Já jsem dal, že to zruším. Jen tak. No takže za mě teda čekal jsem, že to bude horší. Protože jsem si tu hru vůbec nepamatoval. A navíc tohle podle mě je úplně jinak zpracovaný, než byla ta, co si nepamatuju. Takže grafika podle mě v pohodě. A ku podivu i zábavná hra. Bavilo mě to a chtěl bych se dostat dál. Tady ten druhý level, ta továrna, ta se mi líbila nejvíc. Jak je to propracovaný, že si z každý bedny můžu vytáhnout něco jiného a něco jiného to dělá. A má to vliv i na tu moji postavu, že si odpálím hlavu, vyříznu díru. No vlastně nevyříznu, já si vemu díru a pak ji někam položím. A různý takový další věci, že se s tím museli animovat a přitom jediný, co to, k čemu to je, tak je to k tomu, že to udělá nějakou komickou věc. A některý se dají použít i na ty nepřátelé. Takže tohle by mě bavilo, ale je škoda, že mi to tam dává ty sudy, že mě to vlastně bere životy a potom to musím hrát znova. A musím tam dělat ty předešlý věci, to bych úplně odstranil bych to ježdění do toho města, nebo to udělal nějak zábavnější, aby člověk měl šanci zareagovat na to auto, co jede proti němu třeba. Nebo měl nějak šanci 100% se vyhnout tomu voleji, když tam jsou dva voleje nad sebou, nebo nad sebou a za sebou, tak to nejde nějak v oběd a ještě tam jede auto, nebo zrovna skáču, tak se s tím nedá už nic udělat a prostě ztratím život. Navíc nemůžu ani pořádně přidat, abych tam byl rychlejš. Musím čekat, je to takový strašně zdlouhavý. Na druhou stranu je aspoň dobře udělaný, že to auto mě nijak extra nedohání. A nebo když mě dohání, tak já ho nechám předjet, tak ono zase zabrzdí. Takže aspoň tohle je tam dobrý, že mě to neštve, že na konci by mě třeba předjelo, což se nestává. Takže v tomhle je to v pohodě, ale celkem to stejně zdržuje a je to takový zbytečný. Potom to běhání u těch stolů a sbírání papíru. To je asi jenom o čase, protože to tam musím sbírat a potom mě hodí do popelnice, berou mi život a můžu jít dál.
Tak kdyby to mělo aspoň nějakou logiku, vyzbírej. Jsem si říkal, jako, že mám vyzbírat všechny ty, co tam byly na začátku položený, ale to nejsou žádný, oni to tam ty tučňáci dají. No, takže je musím sbírat furt všechny. No. Asi. Nepřišel jsem na to. A když se beru kafe, tak mě to akorát zdrží od toho sbírání, protože tam začnu běhat jako blázen a pak je dlouhá animace, jak tam blbnu. Ale nesebere mi to život. No a když jdu úplně dolů k obrazovce, tak mě tam čapne ten vyhazovač a hodí mě do popelnice, sebere mi to život. No a potom, když tam dostatečně dlouho sbírám ty papíry, tak zase skončím v popelnicích. Zase mi to veme život. Nechápu. No a můžu zase jet do té továrny, kde teprve je to zábavný. Zase tou zdlouhavou cestou autem. Takže tohle všechno bych z toho odstřihnul a vyhodil a nechal tam jenom tu továrnu a kdo ví, co bude dál. To by mě bavilo. Ale hrát to takhle furt znova, tady ty nudné věci, kde ani to nedává logiku a nejde to pořádně ovlivnit. I když to sbírání těch papírů u těch stolů je pěkně udělané. Ale hratelnost nula. Kor ještě, když se tam mezi těma stolama probíhá strašně blbě. Já bych čekal, že když jsem dole a dám nahoru, že se dostanu k tomu hornímu stolu a já se za prvý k němu nedostanu hned, ale až to oběhnu a můžu teprve jít nahoru. Takže musím držet. A pak to možná někdy držím moc dlouho a proběhnu ještě k dalšímu stolu. A ještě navíc to běhá takovým divným, křivým, všelijakým způsobem, že kolikrát jsem se dostal ke stolu, ke kterému jsem vůbec nechtěl. A blbý je to, když se dostanu k tomu spodnímu, kde chodí ta gorila. A bere mi životy. No a ta poslední část v té továrně, ta byla nejlepší. No. Nejlepší animace, nebo nejlepší propracovaný jako animace. Jich tam spousta, které ani nejsou potřeba k té hře. No a skoro nikam jsem se tam nedostal, což je škoda. No. Že tam můžu z těch beden brát věci, to je paráda. No, takže já bych ideálně bych začal od té továrny dál. Nevím, co je tam dál, ani co tam bude, protože na té mapě už dál nic není, takže že bych dál už tím autem nejel. Docela by mě zajímalo, co tam bude, jestli nebude konec hry, nebo co by tam dál bylo. Ale to by chtělo, kdyby si někdo pořídil hru na přání, přál by si, abych to dohrál. Že bych to hrál s nějakýma savema. Abych to nemusel furt tu nudnou začátečnickou část hrát znova. A pak se dostat dál. Takže tohle by mě zajímalo. No a hodnotit to budu jak? No, kdyby to byla jenom ta poslední část a takhle byla udělaná celá hra, tak by to třeba ale taky nebylo zajímavé, kdyby to byla celá hra. Nevím. Takže já tomu dám průměr. No, tím pádem to mám vyřešený a vylosuju hru na příští hraní. Takže, tady odsaď ze seznamu Amiga her to vymažu, ale vyhledám si to. Kdo zarámoval Králíka Rogerse? Tady. Odstranit řádek. Potom tady odečtu počet posílení platform. 20. A vemu všechny a jednu z nich vylosuju a s tý budu hrát. Příště. A bude to... Ještě si narovnám kameru. Bude to PC Engine. Takže nás bude čekat pravděpodobně letadlovka. PC Engine máme tady. Tak a jaká letadlovka to bude, jestli to bude letadlovka? Jouky. To budou nějaký jouky. Nějaký vtipy asi. Něco japonského, což možná ta letadlovka skutečně bude. A ještě dva náhradníky. Kdyby to opravdu byl nějaký joke jenom. A ne hra. Ryukyu, to je něco podobného jako joky. To taky vypadá jako nějaká letadlovka. Ne, to byl ten Kikyu Koku Tiger.
byla letadlovka. A tohle je podobný Ryukyu, jo, skoro stejný název. Takže to bude taky letadlovka. A druhý náhradník. Magical Chase. To mi něco říká, zní to jako plošinovka. Ale nevím. Tady na tom odkaze, který je i v popisu videa jako klikací, najdete seznam všech mých videí. Můžete mě tam podpořit nějakou miniaturní částkou a získat za to různé odměny, jako třeba podporu platformy dle výběru, která se bude losovat potom častěji, nebo hru na přání a každý podporovatel dostane nějaký odznak tady pod kameru s nějakou schopností. A příště já budu hrát teda na PC Engineu. Joky. Doufám, že to nebude nějaký vtip. Nějaká parodie na letadlovku. Chci pořádnou letadlovku, což asi teda nedostanu, protože to neznámá hra. Ale já taky neznám všechny hry. A neznám všechny letadlovky. A možná to ani letadlovka nebude a bude to něco jiného. Ale bylo by dobrý, kdyby byla. A byla dobrá. Jelikož je to japonský název, tak ani tady nemusí být známá a může být dobrá. Kdyby tady u nás byla známá a byla dobrá, tak bych o ní asi věděl. Pravděpodobně, možná. Takže, kdyby to byl normální název a já ho neznal, tak to znamená, že to nebude dobrá letadlovka, pravděpodobně. Ale když je japonský, tak je větší šance, že to neznám. A může to být i dobrý. To je taková filozofická debata jednoho člověka sama se sebou. Takže příště joky.